Přátelé, zdravím vás u dalšího videa. Je to pokračování toho předchozího unboxingu s tučnicema a dneska se podíváme na tu další radost, co mi tam přišla. A to je Saracenie. Je to tak. Propadl jsem Saracením. Je to Saracenia leukophylla. Měla to být krásná velká rostlina, ale vypadá to na... Jak dávají Vietnamci do jídla takovou tu jarní cibulku, jak to nastříhají. Tak nějak to vypadá. Ale je jich tam hodně, takže jako teoreticky by to ještě mělo letos snad obrazit, uvidíme. Leukofila, já jsem se těšil, že vám ukážu, jak ona má vypadat, je to krásná. Ona se jí říká, myslím česky, špirlice bělolistá, nebo nějaký takový vtipný název má. Je to prostě špirlice, která má, vidíte, to je v prdeli, prostě ona, jak je zlomená, tak už nebude nikdy rovná. Tady to není vidět, ale má takový jako bílý žilky prostě. Takže špidlici vám neukážu, to nevadí, ale řekneme si něco o tom, jak tu špidlici, jak se o ní postará. Jsou tam tři, to je jako super, já ho nechci hejtit, to prostě vím, že se to blbě posílá, a on mi navíc poslal za, já nebudu říkat prostě kolik peněz, ale nebylo to moc peněz, za ty prachy bych koupil v obě jako fakt takovou malinkou kytku. Takže mi tam poslal krásný kytky a je to super, jako rozjedou. To nečekal jsem, že jich bude tolik, mám tady nachystaný jeden květináč, takže já vám ukážu na to video, jak zasadit tu jednu kytku. Co se týče substrátu, tak já pro ty špidlice dělám substrát úplně jednoduchý. Je to rašelina s křemičitým pískem smíchaná v poměru 3:1, 3 dílky rašeliny a jeden dílek písku. Takže jdem si namíchat substrátek. Takže tady máme ty 3 dílky rašeliny. Rašelina mi dochází, takže budu muset zajet pro novou, jinak já jezdím pro rašelinu do Polska, když tam máme jako cestu, než bych jel jenom cíleně pro rašelinu, ale když tam máme prostě cestu, protože tam je taková speciální rašelina, kterou když si vysypete na rašeliniště, tak z toho budete mít 10 865 rotunifolií, jako nedělám si prdel, je to tak. Tak, nasypem tam ten písek. A promícháme to. Jenže vysvětlujte pak nějakému úředníkovi, že máte ty rotunifolie z rašeliny. Tak já nesnáším ty hrudičky, takže ty já rozdělávám. Tak, nebo rozdělávám, rozbím je prostě. Normálně rozmrdám na malý kousíčky. Všichni strašně chvalořečí tu havitu, ale kurně, já jsem tomu nikdy nepřišel nějak na chuť. Já fakt nevím, co je na ní tak jako dobrýho. Jestli tam nebude třeba takhle kousek toho dřeva prostě, tak já ho vytáhnu. No. Ale ono to tam prostě jako být musí, protože je to rašeliniště, že tam jako pokud tam někdy spadl kůň a chcípl kůň, tak tam vykopou koně. Pokud tam bylo dřevo, tak tam nějaká kleč nebo já nevím co, tak to tam prostě musí být. No. Tak nebudem to s tím mícháním přehánět, ale tu strukturu tak nějak z toho asi vidíte, jak to má vypadat. Ten písek křemičitý tam ani být nemusí, to já tam prostě dávám nějak asi ze zvyku, jakože to trošku odlehčí tu zem, že to není takový utáplý bláto potom, ale těžko říct. Uděláme logistický přesun. Tak. Nasypem to tam. Víte, že on to má tak nějak jako podobně tu strukturu, že tam má prostě taky písek, ale fakt to nutný jako není. Nemusíte se prostě, pokud děláte jenom do těch špidlic nebo do těch mrazůvzdorných kytek evropských a máte nějaké rašeliniště, tak ten písek tam prostě být nemusí. Stejně jako nebudete to prostě jednou za 3 roky měnit, ten substrát v tom rašeliništi. To si žije svým životem. Je dobrý tam prostě dát ten rašeliník, který pak uhnívá. A ty kytky si z toho zase berou živiny a za tisíce, možná miliony let z toho vašeho rašeliníku pak bude rašeliniště a rašelina. Musíme si rozmyslet, jak to tam budeme cpát do toho. Toto je asi takhle jeden trs, tak to tam tak jako prostě jenom položím. Vidíte, že já jsem ten substrát nedal úplně jako povrch a teď obeskládávám. Já vlastně ani tolik leukofil nechci, takže když jste někdo chtěl leukofilu, ale je taková jako ofikaná, tak můžeme za něco vyměnit. Já jsem jenom chtěl vyzkoušet, jestli vydrží mráz a jestli
obohatí tady místní rašeliniště moje. Myslím zahradní. A uvidíme. Takže. Tak nějak by to mělo vypadat. Prostě jako správně bych tam měl dát asi jenom jeden ten jednu tu kytku. Jeden ten, kudy já mám okno. No prostě jeden tenhle ten šlahoun. Ale se nechce. Takže přátelé, já už vám to druhý ukázat nebudu. To si rozesadím, možná to dám do rošeniště, ještě uvidím. Ale takhle by to prostě mělo vypadat. Leukofila je krásná špidlice, ona krásná bude, já to věřím, že do té fáze dospěje a doroste. Mimochodem Darlington je do té fáze nedorostla, nedospěla, to byl dobrý web, to asi ještě s tím člověkem asi ale vyřídím. A prostě dám normálně teď mezi ostatní kytky do foliovníku, ať si to nasaje vodu, ono to tam prakticky pořád stojí ve vodě, je tam asi v těch boxíkách, já nevím, 2 až 3 cm dešťovky, protože ty květníky jsou vyšší, takže tolik nějak vody. A mám to tam teď docela zastíněný, protože tam bylo fakt vedro a ty kytky, očividně mi to vedro úplně fajn nedělá, on tam ten vzduch prostě u mě neluftuje, tak jak by měl, takže jsem to zastínil a snad to bude lepší. Tady kořínek, který se připletl mezi ty láčky, mezi ty pastičky. Takže saraceny leukofila. Pěstování v těch amatérských podmínkách jednoduchý. Přes léto ji můžete mít někde venku, na balkóně, na okně. Může stát pořád ve vodě přes tu zimu. Jakmile se začne ochlazovat venku, tak by se měla stáhnout někde do chladu, aby tam bylo třeba kolem 2-5 stupňů. A už by ve vodě stát neměla, ten substrát by prostě neměl být úplně přemokřený, má být pořád vlhký. Někdo ji na tom rašeništi možná má a žije, já budu jeden z těch, co to vyzkouší, takže uvidíme. Tak doufám, že vás video bavilo a těším se na viděnou příště. Mějte se krásně.